Tady Flowy, vítám vás u 11. dílu z mého Let's Play ze hry The Sims 4 a je to tak trošku zase speciální díl, protože tady máme výzvu rostlinných simíků. Musím říct, těším se na to, je kolem toho obrovský halo, všichni to řeší a všichni to berou jako tu nejlepší výzvu, co kdy EA mělo ve hře. Já nevím, nechci to porovnávat úplně s ostatníma. Myslím si, že je to velice zajímavá výzva, ale nevím, jestli ji řadím úplně jako top. Je to zajímavý, ale je to taky trochu takový švihlý, no prostě. Prostě hodnotím ji pozitivně, ale nemyslím si, že je to až tak top. Nechci se do toho zase zamotat. Tady ty my si to asi přečtete, stopnete si to, přečtete si to, pokud to chcete číst, pokud ne, no tak ne. Já si myslím, že můžu jít na to, nemusím to zdržovat, takže já jdu hrát. Vítejte na útočišti u oblásku a našem malém pozemku, kde byly naše great girls. A jak vidíte, máme tu výzvu rostlinných simíků. Ježišmarja, se za chvilku musí do práce, už nespi. Zbuď se a dej si snídaní. Nebo tady po sobě dojeď tady tohle, to co jsi tady vyndala. No, přesně tak. Sníst míchaná vajíčka, šup šup. Máš do práce všechno hotovo? Máš, tak to máš štěstí. Takže tě nechám. Ty bys si taky mohla dát něco malinkýho k snídani. Myslím si, že ta lednice je úplně plná, takže proč ne? Helseli, bylo by fajn, kdybys ještě zalila zahrádku, protože to tady máme docela blbý. Aha, no tak ty musíš do práce, tak to neskyhneš, tak až potom. A já si myslím, že s Abby dneska začneme hezky teďka od rána plnit výzvu rostlinných simíků. Sily se nám vrátí až ve 4 a Abby tady za 6 hodin do práce, no jo. No, nějak to musíme skloubit, stejně jako jsme dělali výzvu ke dní mrtvých, tak si myslím, že tohle zvládneme taky. Chutná ti to, jo, je to dobrý salátek, tak to jsem ráda. Tak až to dojíš, tak zavoláme Jasmine. Jasmine Holiday. Vždycky tyhle ty výzvy koordinuje. Ona nějak se nám tady převlíká, ale mně se to vždycky zasekne na tom starém oblečení. A nevím proč. Je to divný. Mám to asi nějaký zabagovaný nebo něco takového. Všechno je možný. Tak co? Hned jsem tam. Kdo ti volá? Jo, už zase škola je nuda, jo? Pojďme si radši někam. Pojďme si to radši užít někam. Ne, žádný záškoláctví, sestřičko, žádný záškoláctví. Ne, ty nebudeš číst žádnou dětskou literaturu. Ty hezky počkáš na Jasmine, která nám řekla, že přijde hned. A doufám, že přijde hned. Je tam, už jde, Jasmine. Kam jdeš? Jasmine? Zeptáme se tě na výzvu rostlinných semíků. Dobře, tak jo. Ty jsi stoupla schválně do té trávy. Tak, co pak nám poví? Výzva rostlinných simíků je tady, ale je časově omezená. Jak na to? Porozhlédněte se v sousedství po rostlinných simících. Jakmile někoho z nich najdete, požádejte ho o kouzelnou fazoli. Druh fazole, kterou od nich dostanete, závisí na jejich momentální náladě. Fazole následně vložte do kouzelného pařezu rostlinných simíků. Jeden máte v inventáři. Aha. Jop. A po vložení 6 různých kouzelných fazolí stačí pařez zalít a počkat si, co zajímavého z něj vyroste. Bezvadně, já si myslím, že se na to můžeme vrhnout, akorát ten pařez bychom tady někam měli umístit. Máme tady poměrně bordel, já si myslím, že ten stojan můžeme se zatím dát třeba sem a tady si můžeme dát ten pařez. Upřímně vím, že to vím, jak to bude vypadat potom s tím pařezem, takže si na něj dělám hodně místa. Už jsem tu výzvu zkoušela v mý soukromý hře. No a já si myslím, že Abby může trénovat a já se zatím jdu porozhlídnout, jestli už tady máme
nějaký rostlinný semíky. Tak jo, šup, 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 žádný trénování, přátelsky se představ. Myslím si, že můžeme požádat o fazolku, pokud má dobrou náhladu. Tak co? Docela mě baví, jak to jsou ty simíci ze hry, co tam jsou normálně. To nevypadá, že má úplně nejlepší náladu. Budeme se s ním trošku povídat. Je, hele, tam další simíka, to je její táta. To je strašně vtipný, když je to její táta. Pozveme ho ke společnému trávení času. Běž. A hele, tady další. Tahle to zrovna asi nemá dobrou náladu, a pokud vím, tak to v pohodě rozhodně tam není, že to jsou nějaký jako naštvaný, smutný, hravý, nesvý. A ještě nějaký další, teďka nevím, který jsem přesně říkala. Jo, počkej, musíme potom tuhle tu chytit. Bezva, on má chvilku čas. Tuhle tu zkusíme požádat o fazolku. Šup, šup, šup. Tak co? Dá nám? Bezva. Tady to není jako u výzvy ke dní mrtvých, kdy ty fazolky, kdy ty lebky nám nechtěly moc dávat. Tahle má jakou náladu? Přátelské představení. Tahle je taktéž smutná, no tak taky pozveme asi k nám. Pozveme ji taky k společnému trávení času. A myslím si, že je, hele, její mamka. Ježíš, tak to je teda vtipný. Tak ji přivoláme. Jo, dobře. Ne, žádně rozloučit se. Ne, taky dáme společně pozvat ke společnému trávení času. To je tak strašně vtipný. No tak, šup, šup. Jak jsou všichni zeleně, jak mají všichni ten stejný retardovaný účes. Dobrá, mám chvilku čas. Je sebevědomá, počkej, tak to ji rovnou požádám o kouzelnou fazolku. Já si myslím, že to můžeme. Bezvadný, máme hnedka už dvě fazolky. Já si myslím, že to jde rychle, že je to mnohem lepší než ta minulá výzva v tomhletom, co se týče náročnosti na čas. Zkusíme ji rozveselit. Ježíš, proč má zase to sáčko z plodulový výzvy ta Jasmine? Já ji fakt nechápu. No, tak jo. Aha. Zeptáme si ji na práci, co pak třeba dělá. Zkusíme ji tady ještě jednou rozveselit. Aha. A zkusím z ní vydundat nějakou fazoli. Tohle taky nemyslím si, že je ta nálada, kterou by měla mít. No nic, tak já se pokusím se z ní nějak tu fazoli dostat. A už je naštvaná, trošku jsem jí podráždila, tak se zeptáme na kouzelnou fazoli. Dáš nám červenou fazolku, prosím? Super, už máme a už odchází bezvadný. Je tady ještě někdo, co se týče, tady. Tady, já si myslím, že máme docela štěstí a že nám to jde hodně od ruky. Už máme 3 ze 6 a to natáčím ani 10 minut. Tak budeme se bavit s tímhletím. Počkat. Hravý, no tak to se nám hodí, protože tuhle fazolku ještě nemáme. To bude rychlý. Dáš nám fazolku? Prosím. Ano,
Děkujeme. Dal nám kouzelnou fazolku. Už máme 4, už jenom 2. A já si myslím, že to můžeme klidně nechat na... na sele a vrátit se domů. Jup. Stejně už tady asi nikdo není. Takže ještě tady... Jo, tady ještě ten její táta k nám přišel na návštěvu. Skopnul nám popelnici, tak to běž zvednout. Prosím tě. Prosím, běž to zvednout. Jo, dobře. Tak jo. Běž. Ne, nebav se s nikým. Zvedni popelnici, hezky to tam vyhoď. Počkat, neměli jsme tu popelnici náhodou trošku jinak? Inspirovaný, to taky asi není úplně ta nálada, kterou chcem. Do práce má všechno hotovo, tak já si myslím, že může jít chvilku trénovat. Já teda ještě tu popelnici dám trošku jinak. Trošku ji upravím, tak jak jsme ji měli. A on je nesvůj. Bacha. Tuhle fazolku ještě nemáme, pokud správně vím. A tak je to fazolka. Tak zkusíme. Běž. To zmákneš ještě před tou prací. Šup. Dá nám fazolku, tatínek. Hodnej tatínek, děkujeme tatínku. Děkujeme, Michaele. Abby nám razí do práce. Sally, ty tvrdě pracuješ? Ne, tak tvrdě pracuji. Šup. Žádný flákando. Ježíš, tady máme tu zlodějku. No tak to nebude úplně nejlepší, ale musíme se snažit, aby... No, kleptomanka snad není, ale pracuje jako zločinecká kariéra. Ha? No, dobře, tak jo, tak ty se tady zatím tak nějak ve třech zeleně pobavěj. A já si myslím, že za chvilku se nám vrátí hezky Sally. Jak pak to s tebou vypadá za 17 hodin? Výkon máš suprovej, akorát jsi trošku utahaná. Když tak je vypakuj, hlavně tuhle tu vypakuj, prosím tě. Vypakuj. A takže ty fazolky, ty se počítají za domácnost. Tak to jsem nevěděla. Já myslela, že si holky budou moc pomáhat, ale tak jako ono je to rychlá výzva, takže já si myslím, že to až tak šíleně nevadí. Běž prosím tě na ten záchod. A ještě to. To jsme tady už měli. Tak zkusíme přesunout akci jenom tentokrát, jestli to bude lepší. Tak jo. Abby vyrazila ven, ale fanoušci za ní nešli, což se dalo čekat, protože mají tenhle klub opravdu rádi. Kam se podělo všechno to fanouškovské nadšení, když je najednou po třebách, jo. A zhoršení zase malé, ty vado, sakra, jak to, že ale minule to bylo naopak, to není fér. Ne. To není fér. Hele, Sally, ty si běž popovídat tady s mamkou Abby, která je teďka mimochodem rostlinným simíkem. A ty krátký vlasy jí neslušej. No, oni vlastně moc jako nikomu neslušej, ale tak pochválíme její oblečení. To jako si musí uznat, že má hezký oblečení, trošku se s ní popovídáme něco. Nějaký. Nějaký vtípky řekneme. Třeba o politice, no dobře, tak jako. Ty zas nejsou úplně nejlepší. Dobře. Abby, já vím, že... Já si to nikdy asi na to nepřestanu plíst. Sally, ty půjdeš spát, ale až si dáš tu spršku. Chodí nám tady po ulici někdo? Dodávka pizzy, tak tu asi nebudeme chtít. Ještě někdo? Nějaký rostlinný simík? Ne, to je nějaký ten Joffrey, nebo co to je? Takže ty si dej spršku. A půjdeš asi spát, potom bys mohla namalovat nějaký obraz, ale
Já si myslím, že teďka to není zrovna nutný, ale ne zahradu, ještě musíš udělat zahradu. Musíš zalít, protože jinak to bude uschlá rostlina na věky věků. A sklidit vše, pokud máme nějakou sklizeň, taky z toho můžou být nějaký šušlíky. Tak, spinkat, spinkat, spinkat. Prodáme za 20, proč ne? Mohli bychom sem potom taky naskládat jo, teď nemůžem, naskládat ty fazolky do toho. Upřímně, já teda vím, jako jak ta výzva nakonec končí, nebo jak, co je účelem, počkat. Dneska je v baru dámská jízda, kočko. Pojď mi si dát do nosu, pití bude levné. Jo, souhlasím, jdeme si dát do nosu. Potřebujeme to. Nutně! Krčma na mítince ve Windenburgu, doufám. Jejda, no, pěkná dámská jízda. Moc nás tady není, koukám. Objednat si drink dámské jízdy? Tak, co si dáme? No, není tady toho zrovna až tak moc, já si myslím. Tak si dej ječmenádu. To by mohlo být dobrý. Ježíš, sakra, to škrtla, ne. Abby byla povýšená na pozici profesionální pianistka. Abby byla povýšená, super, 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 odměny. Starožitný klavír, klasický genius, jupí, my máme ten úžasný klavír, i když trošku takovej zastaralý, ale boží. Tak to jsem fakt nadšená, to jsem fakt nadšená. Tak co? No počkej, ona ti jako nic nedala. Tak počkej, tak si dej božku hněv. Já si myslím, že ji můžeme přenést sem, ať se taky dá do nosu, ne? Přenést Minko, aby sem, přesně. Tak objednáme si drink dámské jízdy a ty si dáš. Třeba šmulenádu. Jú. Erika, to už určitě znáte z mého, z mé machiny. Kdo pak je tohle? Tedy, OK. Úspěch klubu Diamond Girls přičítá naší úchvatné vedoucí jménem Abby Thompson. Wow, no tak to je teda hodně, hodně, hodně dobrá poklona. Já vás nějak nestíhám tady v tom šumu. Hele, je jeden pán, nějaký odvážlivec, to by, že jo? To by, no přesně tak. Co pak tady dělá? Co pak tu dělá, to by? Můžeme se s ním trošku pokecat. Můžeme ho zkusit obejmout. Já si myslím, že tyhle ty dva k sobě docela hodí, bych řekla. Co myslíte, co myslíte? Já si myslím, že už je na čase, aby si holky tak jako začaly nějak jako poohlížet. No nic, já si myslím, že bychom se měli vrátit už zase ale domů. Tak jsme tady, ale je tu jenom Abby. Přeneseme ji sem. Žádný takový. Věřte tomu nebo ne, ale dějí se zde vážně podivné věci. O, počkat. Kde jsme sakra vzali? Kde jsme sakra vzali ten tablet? Moment, moment, kde jsme jako sakra vzali? My máme tablet? Kde se tady sakra vzal? Kde? Dobře, dobře, holky, tak jo, chtěli jste si pořídit tablet? Pořídili jste si tablet? Proč jste mi o tom sakra nic neřekli? Dobře, nemáme počítač, ale máme zatím tablet. Ale já fakt nevím, sakra, kde jsi tam vzal. Kde jsi tam vzal? No a co se týče výzvy? Sakra, sakra, sakra. Ježíš, kdo jí zas volá? Prý kamarádíš se svým Mikem, to by a hra je opravdu fajn, fajn, tak to je dobře, že jí to mamka schvaluje.
Žádný rostlinní semíci. To je pech. Počkat. Ne. Tak ne. Tak ne, no. Už nám chybí jenom ten jeden. A teďka počkat, který to je. Už vím, to bude flirtující fazolka. Tak já teda doufám, že nebudeme muset dostávat někoho do flirtovní nálady, protože upřímně řečeno, pokud to bude nějaký starý děda, tak by to bylo dost divný. To musíte sakra uznat. No nic, já budu hledat, dám Abby třeba cvičit na klavír nebo něco takového, no, prostě jdu hledat. Zvolte odvětví, prosivinku Sally Adams. Juhu, je to tady. Mistryně realismu nebo patronka umění. Co jí vyberem? Tak já si to asi přečtu. Mistryně realismu. Máte opravdový talent a ostatní ho začínají rozpoznávat. Žijte svým uměním, chovejte se k něm s úctou a celý svět vás bude následovat. To je zajímavý. Patronka umění. Váš umělecký vkus je velmi vybraný a jste schopni uskutečnit opravdu velké věci. Ukažte, čeho všeho lze dosáhnout jako patronka umění. Mezi odměnami najdete postel rustikální sen. Já si myslím, že to bude asi patronka umění, že mistryně realismu. Nevím, mě láká i ta postel, že přeci jenom ty realistické malby nedělá až tak často, tak já si myslím, že patronka umění. A tady ten rostlinný simík nám tady uvíznul na gauči. Kdo pak jí volá? Zaslouží si gratulaci k povýšení, půjdeme to oslavit. Já si myslím, že můžem zase klidně. Proč ne? Já si myslím, že pořád akorát oslavujeme povýšení, protože pořád tvrdě makáme, takže paříme, makáme. No je to teda složitý, no. Taburet na výtvarné potřeby, bezva. Čauky. Budeme probírat zájmy, skoro se neznají, a ona už jí hnedka zve jako gratulaci, jo. Tak můžeme si promluvit o vaření, pochválíme umění, cože? Dobře. Ale kdo pak tady je? Toby. Tak se ho taky na něco můžeme zeptat. Jujujuj. Vypadá, že tady nejsme úplně sami, není to docela prázdno. To je fajn. Flirtující. To zní slibně. To zní vážně slibně. Zkusíme zase pochválit vzhled, jen tak, jestli přeskočí jiskra. Já si myslím, že už bylo na čas. Já si myslím, že holky si můžou někoho takhle najít a pomalu trošičku jako začít s někým lehce flirtovat. Co vy na to? Já si myslím, že se k sobě hodí. Jo, vypadá to, že se dobře bavějí. Já bych řekla, že k sobě půjdou. Můžeme to zkusit. Někoho imitovat, tak. A on odchází, já si myslím, že taky můžeme odejít. Předčasný konec, ano. A vrátíme se domů, musíme dokončit tu výzvu, protože už se s tím pachtím zas moc dlouho. Takže cestovat, ne, všichni ne. Hezky pojedeme domů. Šup. A jsme doma. Sally musíme dát nějak dokupy. Hodit jí na záchod, dát jí hloubovou sprchu, dát jí jídlo. Ježiš, tenhle ten tady pořád sedí. A teďka už je normální, teďka už ho nepotřebujem. Dáme si salát, pořád nám tady si hraje s tím naším nalezeným tabletem. Budeme sledovat třeba sporty, proč ne. Už žádné noty.
Abby neustále dokola trénuje jednu část skladby, ale pořád se jí nedaří zvládnout. Je to velmi otravné. Jo, to znám, jako když děláte věc do školy, musí to být bez chyby, je to věc na počítači, jo, musíte to dělat pořád znovu dokola a trvá tam 4 hodiny. Jo, měla by pokračovat ve cvičení nebo si dát pauzu. Já si myslím, že by si měla dát pauzu, protože jinak z toho zcvokne jako já. Dát si pauzu. Dobré rozhodnutí. Jakmile si Abby dala drink, dobře, hned se cítila lépe a její noty do sebe začaly jako zázrakem zapadat. Abby je teď nezastavitelná. Dobře, tak jo, fajn. Žádný vylepšení výkonu, to je škoda. Tenhle ten jejich úžasný tablet, který se vzal Bůh ví, kde jim dáme hezky na stůl. Vypadá to, že se dobře baví. Tak to je fajn. Tak kdypak se nám vrátí naše paní komička, hudebnice z práce. Bezvadný, jak je to nad tím svýkonem, OK. Mohla by si zahrát koncert a potom by si mohla jít lehnout. Já si myslím, že to už potom neskyhneme nic moc a mohli bychom se potom podívat po rostlinných semících zase. Je to hold oprus. Sally, proč pleješ ve obejváku? Jinak mimochodem zatím jsem nějak jako moc simíky, který by byly v nějaký jakože flirtující náladě nenašla a hlavně nechci flirtovat se svojí mamkou, s Ebinou mamkou, nechci flirtovat. A tohle to je nějaká, nezváno. Možná mám nápad, jak to zařídit, ale budeme to ještě chvilku trvat. Holky vzorně makají. To si musí nechat. Rozmar sem, rozmar tam. Bezvadně, já ani nevím, že jsem jim splnila ty. Můj nápad je to, že Selena maluje flirtovní dílo. A jak vypadá tohle? Tohle bude dobrý, tohle bude vypadat pěkně, wow. No nic, doufám, že můj plán vyjde. Já si myslím, že to vypadá slibně. Abby je vzorná, ta cvičí a já si myslím, že můžeme to sem jenom tak na chvilku ledabile umístit a zapnout emocionální auru. No ale teďka ještě musíme najít ty proklatý semíky. Nebudeme na žádnou pařbu. Wow, holky mi tak úžasně skillujou. To už je 10. úroveň v dovednosti malování a 7. úroveň na kytaru. Ježišmarja, holky, vyjedete a já neskýhám vašem tempu. I když Abby, mohla by si možná napsat už nějakou znělku. Já si myslím, že by to mohlo být fajn. Na tom zkus zapracovat. Velká korporace zakoupila znělku siminky Abby. Solidní mzda za solidní práci. Ohohohoho, ani jsem nepotřebovala ten úžasný plán k tomu. A teďka jenom musím doufat, že to vydrží. A že teďka nám tu fazolku dá, prosím. Dáte nám tu fazolku, prosím. Jupi, máme to konečně hotový. Nějak jsem to zakřikla s tím, že je to jednodušší než to s těma lepkama. Jupi, máme dokončeno a dostali jsme jako odměnu 5000. Musím říct, že to se nám fakt hodí a koupíme si ten počítač. Dokončená sbírka kouzelních fazolí, gratulujeme. Tato domácnost už má kompletní sbírku kouzelních fazolí. Teď stačí 6 různých fazolí umístit do kouzelného pařezu rostlinných semíků, čím si zpřístupníte interakci zalít. Po jejím provedení už jen stačí sledovat, jak před vámi roste mystický stromový portál z kouzelné fazole. Chcete vstoupit dovnitř? Samozřejmě, že chceme. Lup, lup,
Lup, lup, lup a lup. Co vy na to? Já si myslím, že je to úžasný. A nenoste nám účty, my nechcem účty, nechcem, nechcem. 1000, co? No to jsme se s elektrikou trochu rozšoupli. Sally, pojď to zalít, pojď to zalít. Tak. Pa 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 pa. Wow. No tak to byl fofr. Já si myslím, že je to teda fakt úžasný. Prozkoumáme, určitě prozkoumáme strom. Chceme prozkoumat strom, samozřejmě, že chceme. Proč bychom nechtěli, tak co? Jak to tam vypadá? Dobrý, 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 dobrý. No tak. Ne, žádný, že mě nebudeš poslouchat. Zaplatíš účty a bude to tak. Dělej. Přesně, přesně, přesně tak. Mm-hmm. No a teďka konečně se koukneme a jaký počítač si pořídíme. Já si myslím, že určitě už víte, který počítač chci pořídit. Samozřejmě, že tady ten nezničitelný. Tak, jej, konečně máme počítač. Jupi, já si myslím, že bych to nepřežila bez počítače. Já osobně bych bez počítače žít nemohla. Klidně si můžeš teďka na webu vyhledávat, třeba no, prohlížet nebo sledovat veselá videa. Proč ne? A my počkáme, jak to dopadne s tou naší Sally, kdy už se vrátí nebo co najde. Šup, šup. Ale pěkně to bliká, to je jak na nějaký runway, na letišti. Co pak, kdo ti volá? Ahoj, chceš se stavit? Ani ne. Máme konečně počítač, musím být u počítače. Jo, dobře. To je takový ten můj klasický humor, no dobře. Nějaká mlha z něj jde. To je trochu strašidelný. Tak co, tak co? Tak co? Juhu! Syninka Sally vkročila do portálu, kde očekávala temnotu. Místo toho se však dostala na prosluněnou louku plnou nejrůznější flóry. Bokem stál zářící strom, na kterém rostlo ovoce. Syninka Sally plot utrhla. V tom okamžiku se prosluněná krajina proměnila v temnotu. Než si Syninka Sally uvědomila, co se děje, stála zase před portálem a něco měla v kapse. Tak já si myslím, že jo, zakázané ovoce rostlinných simíků. Nebudeme to jíst, nechci, aby z nich byly rostlinní simíci. Já si myslím, že to hnedka prodáme, i když to je za nic. A myslím si, že i ten strom možná asi si uložíme do inventáře, aby jsme měli vzpomínku na tuhletu krásnou výzvu, ale myslím si, že jim to tady akorát zavazí. Jo, ten stojan tady můžu nechat, konec konců tady to místo je fajn. Máme zase nějaký nový obraz, já ji to zase šoupnu do inventáře. Myslím si, už jsem tak nějak si toto nechala projít hlavou a myslím si, že tady to prodám. Že aspoň budeme mít nějaký prachy. Protože když to máme dvakrát, tam z toho si můžeme udělat kopy, tak proč ne, proč to neprodat? No a já si myslím, že tady tohle jí můžu uložit do inventáře, stejně jako tohle, protože už se jí to do jejího pokoje nevejde a já bych to už neměla zdržovat, holky. Holky, já už to nechám na příští díl. Myslím si, že dneska toho bylo až a jsem ráda, že máme výzvu rostlinných simíků splněnou. Koukejte, už na světě našli hráči tolik kouzelných fazolí, já si myslím, že to je možná i víc, nevím. No dobře, tak přibližně tolik. Já si teď nejsem jistá, kolik tam bylo první den, ale už jsem se říkala první den, kolik je tam těch fazolí sezbíraných. Nebudu to dál rozmazávat, tenhle díl byl strašně dlouhý, tu výzvu jsem plnila strašně dlouho, nevím, jak to nakonec se stříhám, aby to kolik to mělo. No prostě jsem už utáhná trošku, bylo to náročný. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, tahleta výzva,
tohle moje snažení a tyhle ty moje trable, tak mi můžete zanechat like, pokud ne, no tak dejte dislike. Budu ráda za každý váš komentář, určitě pište co nejvíc, nejbláznivější věci, co vás napadnou. A samozřejmě, pokud nemáte, tak mi dejte odběr. Dívejte se na má další videa, myslím si, že toho teďka bude trošku víc, doufám, že se mi to podaří. No nic, mějte se krásně a ahojky!